Když většinu svého mládí strávíte 24 hodin non-stop na internetu jako já, tak můžete narazit i na ty nejtemnější zákoutí průměrné lidské mysli. Kromě Minecraft videí od gamera, ty byl vždycky Jedno z těch nejznámějších zákoutí na internetu je kategorie, kterou můžete znát pod tím jediným děsivým názvem. Fanfikce. Odborný význam dle Wikipedie je jasný. Fanfiction, též fanfikce, fanfiction nebo fanfiction, méně se také používá tvar fanfiction a jeho odvozeniny, je literární dílo vycházející primárně z díla již existujícího a sepsané jeho fanouškem. Chápu, spousta lidí může fanfikce brát negativně a mají pravdu. Většina z toho jsou sračky, ale je tu samozřejmě i pár výjimek. Dobrým příkladem je třeba Fallout Equestria, která nejen strčila poníky z dětského seriálu do postapokalyptického světa z nejznámější videohraní série, ale samotným počtem vět přesahuje i délku celé trilogie Pána prstenů a ještě k tomu jde příběhově o dobré literární dílo. A věřte mi, jako vášnivý fanoušek literatury vím, co je kurva banger. Ale ty nejhorší fanfikce jsou bohužel víc populární a více zajímavé svým děsivým obsahem. Však i samotná studie stvoření určitých fanfikcí je k samo sobě děsivá. Třeba si vemte, jak sakra 11. září způsobilo sepsání knihy 50 odstínů šedi toho jednoho velkého hnusu. Tady k tomu tématu máte 4 obrázky. Ten, kdo dokáže napsat do komentu, jakou mají spojitost, tak má to mě pomohnek třeba nevím něco. Na nejvíce fanfikcí ale můžeme narazit převážně ve světě Harryho Pottera. Známe knižní série od J.K. Rowlingové, kde parta děcek dělá čáry, no a jedno velké máry a no jsou tam čarodějové, ale dneska se budeme bavit o jedné specifické fanfikci z této série. Dámy a dámové, My Immortal od spisovatelky s přezdívkou XXX Bloody Wrist 666XXX. Jak jste už země pochopili z této nejvíce emo přezdívky na světě, je tohle bude znám. Fanfikce My Immortal se získala svou pověst naprosto děsným příběhem, nespisovným jazykem s miliony chyb a především pro svou edgy atmosféru z pohledu hlavních postav, které jsou pro účely příběhu součástí emo subkultury. Samotná autorka tohoto skvostu není známá a do dneška nikdo ani neví, kdo tohle sakra napsal. Byly teorie, že autorkou je nějaká Tara Gillespie, ale po menším brouzdání v tomhle případu se tato teorie nikdy oficiálně nepotvrdila. A o čem je ta příběh? My Immortal sleduje příběh studentky školy Ače a kouzel v Bradavicích, která se ale od původního Harryho Pottera nenachází ve Skotsku, ale v Anglii. To vysvětluje spoustu věcí. Naše studentka vystupuje v tomto příběhu pod jménem Ebony Darkness Dementia Ravenway. Ty vole, už teď umírám o toho scénáře, ty vole, však teprve jsme začali. Jedná se o studentku 7. ročníku v Bradavicích a postupem příběhu sledujeme její příhody. Především v zamilovaném trojuhelníku mezi ní, stydlivým gotickým drakom Malfoyem a gotickým Harrym upírem Potterem. Jo, ano, v tomhle příběhu jsou i zmiňováni upíři. Jak jsem říkal, tohle bude záhul. Ale nebojte, máme tu i jiné postavy. Hermionu Grangerovou, která je přejmenovaná na Bloody Mary Smith, Sirius Black, Sirius Black, lovec upíru Blade, anebo taky Marty McFly, který Ebony v příběhu půjčí svého DeLoreana, který se dokáže přeměnit v malý iPod a tady to vzdávám, tady není žádný způsob, jak to zachránit. Samozřejmě tu máme i hlavní zápletku s hlavním záprákem Voldemortem, který chce po Ebony, aby zabila upíra Pottera, jinak zabije jejího přítele Malfoye. Na to mohu říct už jen jedno. Absolutní kino. Už od samotného popisu příběhu jde vidět, o jaký literární skvost se jedná. Ale abychom se dostali do skutečného na tohle temného světa, tak musíme jako Adam s Evou zakousnout do zakázaného ovoce. Páni a pánové, My Immortal v mém osobním českém překladu. Kapitola 1. Autorská poznámka. Speciální díky mojí přítelkyni, ne v tomhle smyslu, Raven, Bloody Tears 666 za pomoc s příběhem a gramatikou. Válíš! Justine, se láska mého depresivního života. Taky válíš. My Chemical Romance jsou hustí. Ahoj, jmenuji se Ebony Darkness Dementia Ravenway a mám dlouhé černé vlasy. Tak jsem dostala svoje jméno. S fialovými pruhy a červenými konečky, které sahají až do poloviny mých zad a ještě mám ledově modré oči, jako čiré slzy a spousta lidí mi říká, že vypadám jako Emily. Poznámka. Pokud nevíte, kdo to je, tak vypadněte do háje. Nejsem příbuzná s Gerardem Wayem, ale přeju si, abych byla, protože je to naprostý sex už. Jsem upírka, ale moje zuby jsou rovné a bílé. Mám bledou kůži. Taky jsem čarodějka a chodím do magické školy s názvem Bradavice v Anglii,
kdy jsem v 7. ročníku. Je mi 17, jsem gotička. V případě, že si to ještě nepoznal. A nosím hlavně černé oblečení. Miluju Hot Topic a všechno oblečení si kupuji tam. Pro příklad jsem si dneska nasadila černý korzet se shodující se šňůrkou kolem a černou koženou minisukni. Růžové sítky a černé armádní boty. Nosila jsem černou rtěnku, bílý podklad, černé oční linky a červené oční stíny. Procházela jsem se venku po Bradovicích. Sněžilo a pršelo, takže nebylo žádné slunce, z čehož jsem byla šťastná. Spousta prepů na mě zíral. Ukázala jsem na ně prostředníček. Hej, Ebony, zakřičel hlas. Podívala jsem se. Byl to Draco Malfoy. Co je Draco? Zeptala jsem se. Nic, řekl stydlivě. Ale potom jsem slyšela, jak mě volají moji kámoši a musela jsem odejít. Autorská poznámka. Bylo to dobré? Prosím, řekněte mi. Díky. Počkejte chvilku, musím se oddechnout. Taková dávka cringe není pro člověka zdravá. OK, pokračujem. Kapitola 2. Autorská poznámka. Děkuji Bloodyters 666 za pomoc s touhle kapitolou. By the way, prepové, přestaňte flamovat můj příběh, OK? Mimochodem to slovo flamovat má přiznamenat něco ve stylu roastit, takže no nějak tak. Další den jsem se probudila v mém pokoji. Zase sněžilo a pršelo. Otevřela jsem dveře od mé rakve a vypila jsem trochu krve z flašky, kterou jsem měla. Ty vole, no jistě, že to musí být podělaná rakev. Moje rakev je černá a uvnitř měla růžový samec s černými tkanicemi. Vylezla jsem z mojí rakve a sundala si moje velké My Chemical Romance tričko, které jsem používala jako pyžamo. Místo něho jsem si nasadila můj černý kožený dres, pentagram náhrdelník, armádní boty a černé sítky. Nasadila jsem si 4 páry náušnic do mých uší a vlasy jsem si upravila do rozcuchaného drdolu. Moje kámoška Willow, autorská poznámka. Raven, se ty! Se vzbudila a usmála se na mě. Přehodila si svoje dlouhé černé vlasy s růžovými pruhy a otevřela své lesně zelené oči. Nasadila si Marilyn Manson tričko s černými minisítkami a vysoké podpatky. Nasadili jsme si make-up. Černá rtěnka, bílý podklad a černé lenky. Oh my fucking god, viděla jsem, jak jsi včera mluvila s Drakem Malfoyem, řekla vesele. Jo? A? Řekla jsem stydlivě. Máš ráda draka? Zeptala se, jak jsme odcházeli ze Zmijohozelské společenské místnosti do velké haly. No to kurva ne, vykřikla jsem. No jistě, vykřikla. Náhle potom Draco ke mně přišel. Ahoj, řekl. Ahoj, řekla jsem svůdně. Hádej co, řekl. Co? Zeptala jsem se. No, Good Charlotte mají koncert v Prasinkách, řekl mi. Oh my fucking god, vykřikla jsem. Já miluju GC, je to moje oblíbená kapela, kromě My Chemical Romance. No, chtěla bys jít se mnou? Zeptal se. Zalapala jsem po dechu. OK, tady bych rád ukončil čtení tohoto skvostu, drazí posluchači. A to nejen z toho, že už tady pomalu umírám trvností, ale i kvůli tomu, že příběh postupem času obsahuje dost explicitní scény a ještě dost hodně zmínek o sebeubližování. Nicméně fanfikce má celkem 44 takových kapitol. A víte, co je na tom nejlepší? Ta fanfikce tam ještě ani nekončí. Nebo, nevím. Nikdo neví, jestli poslední věty v tomto příběhu měly tak skončit, anebo se spisovatelka uprostřed psaní na to vysrala a třeba si uvědomila po těch několika kapitolách, že Japo je totální blbosti, a proto se rozhodla stáhnout se do ústraní a vzdát se zasloužené popularity, kterou si My Immortal získala přes různé rozbory na netu a dramatická čtení. Docela bych rozuměl tomu důvodu, pač i já se do dnešního nevzdáváme, účast je při psaní jedné nejmenované My Little Pony fanfikce, kterou jsem napsal v mých 13 letech. Nehledejte ji, prosím. Ale nicméně bychom se z tohoto díla mohli poučit, že pokud někdo dokázal napsat tohle, tak psát může dneska každej. Ani se neví, jestli My Immortal bylo napsáno seriózně, anebo jenom ze srandy. Jak už jsem říkal, nikdo neví, kdo je sakra autorem a možná to je nějaký fakt úspěšný spisovatel, který se nejen tak rozhodl, že si udělal z internetu trochu tu prdel. Nicméně, už si tady nemáme moc co říct, fanfikce My Immortal můžete najít v popisku a můžete se těšit na další věci podobného typu. Čus!